Nejhlasitěji přivítat bratrskou posádku Jaroslav a Erik Melichárkovi, kteří přijíždějí s vozem Škoda Fabia RS Rally 2. Každopádně budeme zvědavit, zda se Jarovi s Erikem na Vyškovské rally podaří vylepšit loňské čtvrté místo, kterého dosáhli právě se zmíněnou Fiestou.
páté místo v absolutní klasifikaci, ale co víc, jsou druhou nejrychlejší zahraniční posádkou, takže jim patří druhá pozice v poháru pořadatele. Jaroslav Melichárek, Erik Melichárek, bratrská posádka, splnil start ve Vyškově, to, co jste si od něj, řekněme, přáli, očekávali od něj. Ano, můžeme povedat, že ano, že auto jsme si vyskúšali a aj výsledky hovoria, že nějaké časy si mali blízko, jsme byli porovnatelné s konkurencí, ale jsme nechali, my šli veľmi rýchlo, takže my vieme, kde máme rezervy, vieme ještě zrychlí na tom, takže určitě jsme spokojní aj s celý nestoučit dom, za to, tam máme nějakou penalizaci, takže taky jako to patří k tomu, že jsme to moc nějaké zkoušali a tlačili zbytočně, tak kde jim treba. A fakt jsme spokojní, aj rychlostné zkoušky, organizace výborná, takže pěkný den. Tak právě na tu penalizaci jsem se vás chtěl zeptat, protože vy jste byli neustále ve hře o druhé, o třetí místo a ta penalizace vám to tak nějak definitivně zkazila, čili na které to bylo rychlostní zkoušce? Na predposledné rychlostní zkoušky to bylo, tak myslím, že se změnili nějaké nastavení a nebylo to ono, co jsem od toho čakal, tak budeme se nám ještě na tom více popracovat, více se na tom pojazit, aby jsme se posunuli. No a vaše účast tady ve Vyškově s Fabii RS Rally 2, je to teda nějaká předzvěst příští sezóny, nějakých vašich úvah, čím byste chtěli vyrazit? No tak určitě budeme uvažovat, s kým vyvážíme do další sezóny a toto je jedna z možností, ale to ještě na to ještě zvíjí. Dámy a pánové, to byli slovenští šampioni a posádka, která má i v letošním roce slovenský šampionát rozjetý nejlepším možným způsobem. Jaroslav Melichárek, Erik Melichárek. Já myslím, že jste oba se natrénovali.